10. přijďte sem. Do klubu v Plexi. A co tam bude? Graffiti jam. Žonglování. Živá hudba. Breakdance. Jsi to tisk. Face. Painting. Open mic. Beatbox. A to je všechno? Kromě toho všeho se můžete těšit na tyto interprety. Loop Station. Kafone. Vůl, co chce, to všechno, stůj, co stůj. Bloudil v podlubí, hledal svou crew. Cestu, jak zabít nudu a dobít trůn. Mr. O. Sitcom. Jsem vývojovým stádiem larva. Rap je pro mě jak farmaceutika. Žádná matika, stavím základy, zavolej statika. A zpoza rýmu. V noci je tma, narkomani mají tak. V noci je chlad, bezdomovci mají hlad. V noc patří demonu malý, velký mají strach. V noci se vrátí cítit mrtvoli pas. Je to tu výborný. Plno zábavy a plno věcí hlavně. Zub je zábavný.